Bohatství. Jak v životě získat vše, co chcete, pomocí síly své aktivní mysli? Přemýšleli jste někdy o tom, jak vybudovat bohatství? Postavte svou strategii na metodě, na kterou se odkazují tisíce lidí už od roku 1910. Jestli jste člověk, který má tu odvahu snít o něčem opravdu velkém, má velkoryse myšlení a klade si vysoké cíle, tak je pravděpodobné, že jste si již někdy dříve odvážili snít o tom, že zbohatnete. Píšu odvážili, protože není mnoho lidí, kteří o tom seriózně uvažují. Ano, pravda. Existuje spousta lidí, kterým by se líbilo, kdyby zbohatli. Nicméně, pro většinu z nich je to pouze přání, které velmi rychle zaplaší. Pro jeho zdánlivou nemožnost, nebo proto, že prostě neví jak. Mnohé navíc brzdí jejich negativní přesvědčení o jejich vlastním nedostatku, nízké sebevědomí, pochyby. Jiní zase mají strach z toho, co by si o nich řekli druzí, když by se dozvěděli o jejich touze zbohatnout, nebo co by si řekli, kdyby se jim to povedlo, či naopak nepovedlo. Bohatství je pro mnohé přitažlivé a vábí je svým leskem a třpitivostí. Na druhou stranu je však zároveň spojeno s mnoha předsudky, obavami a často i negativními emocemi. Jestliže však opravdu chcete zbohatnout, potřebujete tyto předsudky, obavy a negativní emoce, toto mentální trní a bagáž odstranit. Jinak vás na vaší cestě k bohatství neuvěřitelně zpomalí a zbrzdí. A bude vám trvat doslova roky, než svého cíle dosáhnete. S otazníkem zase tak vůbec kdy stane. Máte však štěstí. Dnes se k vám dostává unikátní program s názvem Plán B bohatství, který vznikl na základě nadčasového díla, na němž stojí téměř veškerá literatura, již se zabývá osobním rozvojem a dobudováním úspěchu. Dílo jež ovlivnilo velikány jako Napoleon Hill a jeho myšlením bohatství, nebo Robert Schuller, Anthony Robbins, Rhonda Byrne a mnoho dalších. Jestliže vás o tom zajímá vědět více, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celou stránku. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.